Tak já jsem tak bloudil po Hradišti a najednou jsem se ocitl tady v takovém zajímavém krásném salonu. Úplnou náhodou teda, tak já bych se chtěl zeptat, kde jsem se to jako octl. Tady paní majitelky a kadeřnice v jedné osobě. Dobrý den. Dobrý den. Octl jsem se v salonu Centrum krásy v centru Uherského Hradiště na ulici Havlíčkově 2. Poblíž čeho to je? Je to poblíž Masarykova náměstí, dojdete směrem z náměstí ke Grandu. Mhm. No salon je úplně nádherný, předpokládám, že už tady bude dlouhou dobu. Ano, už působíme zde 6 let a předtím vlastně 2 roky jsme působili na Masarykové náměstí. Přestěhovali jsme se do novějších prostor. No, prostory jsou to krásné, nádherné, úplně nové. Tady to je radost o sebe nechat pečovat. Tak chtěl bych se zeptat, jaké služby nabízíte? Nabízíme tady služby ohledně manikury a nechtového designu, kosmetiky, kadeřnictví, přístrojové kosmetiky, liposukce ultrazvukem, masáže, nově i permanentní make-up. A čím se odlišujete od ostatních jakoby studií? Řekl bych samozřejmě kvalitou, to je asi úplně jasné. To samozřejmě, to máme na prvním místě vlastně. Snažíme se, aby zákaznice odcházely vždy spokojené. Kolik vás tu pracuje? Pracuje nás tady 8. Každá se svou vlastní specializací, to znamená, když sem přijdu, tak mě úplně uhýčkají vás k smrti. Tak to je vynikající naprosto. Tak a kdybych sem přišel s dítětem, tak bude asi zvat na chodbě, že jo? Ne, vítané jsou i maminky, máme zde dětský koutek, kde si můžou kreslit, můžou si tam hrát, schovat se, dostanou z balonky. Po případě, pokud je tady nějaká volná pracovnice, takže se dětem i věnuje. Mhm. No a jak je to tady vlastně, když přijdu, dostanu kafe a zákusky? Zákusky? Moc ne, ale no, pokud zrovna nemáme napečeno. Já jsem měl na velké štěstí, takže jsem se tady octl u takového krásného jablečného závinu. Tak to je naprostá nádhera. Toto kdyby tady bylo každý den, tak si myslím, že máme dvakrát tolik zákazníků.